Ahoj, má neznáma a přesto brzy má ženu. Je 11.08.10.00 a já o tobě vím jen to, že jsi minimálně stejně bláznivá jako já. Jinak by nás za 5 hodin nečekal obřad. Přeji nám, ať si to spolu užijeme a ať jsme otevření všemu, co přijde. Jako dárek jsem ti vybral vynález pro zastavení času, který ti pomůže i v čase cestovat. Těším se na tebe brzy na viděnou F. To bude nějaký František. No, písmo má hezky. Ale je cítit z toho, jak to vlastně napsal, že to bude někdo starší, než jsem já. Album na vzpomínky z téhle bláznivé jízdy Praha 11.8.10.10. Tam se asi lepí ty fotky. Krásný dárek, opravdu krásný dárek.